hlasy jsou vaši. Kde jsou andělé? Andělská letka. Přiveďte čerty, zařiďte, ať jsou čerti. Tady uhrazení. Nebojte se ničeho, pokud máte peříčko, čert je bezmocný. Až vypadá to, že čerti jsou v klecích. Bych se rád zeptal, jestli tu máme nějaké dítko, které by si chtělo vysloužit odměnu od Mikuláše. Tady jedno vedu. Jak pak se jmenuješ? Emilka. Emilka. Řekneš nám nějakou básničku? Čerti to jsou smraďoši, pořád jenom lenoši. Nečistějí si zuby, pak jim smrdí z huby. Dětská pravdomluvnost. To nebyla hezká básnička. Ani Mikuláš tě nezachrání. Peklo tě uchvátí. Teresko, líbila se ti ta básnička, kterou říkala holčička před tebou? Nelíbila. Mně taky ne. Tak prosím tě, Teresko, naprav to. Strýček náš Mikuláš plný pytel nese. Celý je ohnutý, hlava se mu třese. Tak já myslím, že peklo by nám mohlo první holčičku vrátit. Slibuješ, že se napravíš? Ano, já už zlobit nebudu. Výborně. Zelené